tak za mě průběh, no myslím, že jsme se docela pomalu rozjížděli, že kdybychom to rozjeli hnedka od začátku, tak by ten zápas vypadal úplně jinak. A Izrael, no myslím, že jediný, v čem byla dneska lepší, byla to, že byla trpělivější a věřila, no my jsme taky věřili, ale věřila až do konce a dokázali si jako prohlídnout ty míče, který podle rozhodčího nebyly strajky. Myslím si, že nás dost zavřela na rychlosti, hodně střídala rychlosti, byla i trošku pomalejší, si myslím, a měli jsme velký problém s její fakt jako hezkou točkou, kterou ten rozhodčí v tom outsideu hodně pískal. Takže si myslím, a nebyli jsme schopni vlastně v průběhu celého zápasu se na to nějak načasovat a chytit. No. Tak start byl poměrně rychlý. První nadhoz byl takovej pomalejší a byl do outsideu, ten jsem si prohlídla. A druhý přišel takovej středo inside, tak do toho jsem hnedka šla a vyšlo to. A se mnou si hodně hrála s těma change-upama, viděla jsem i tři za start, takže jsem většinou na ten start šla s tím, že si chci poškat na ten rychlejší nadhoz, což se v tom čtvrtém posledním startu povedlo a myslím si, že jim ten míč je trošku ulít do středu, takže jsem ráda, že se to povedlo. Tak za mě super. Až na ten dnešní zápas, tak si myslím, že jsme hráli fakt výborně. A hlavně důležitá výhra proti Holandsku, takže za mě super. Tak dneska večer nás čeká Ital a zítra nás čeká Francouz s Velkou Británií. Všechno to budou hodně těžké zápasy, protože všechny tři týmy předvedly v té základní části velmi vyrovnané zápasy. Ale náš cíl vlastně zůstává furt stejný. Chceme dobře pálit, chceme se posouvat v té tabulce výš a vyhrát co nejvíc zápasů.